Tak nám ukáž Zdeníčku, co pak to papáš, no. Kobylka. Jak se jmenovala ta kobylka ze Včelky Máji? Hop. Hop. Zdeník papá hopa. Včelka Mája. No. A včelka Mája je smutná. Mňam, mňam, mňam. Mně se ze Zdeníka chce trošku zvracet, ale Zdeník vypadá, že mu hopíci ohromně chutnají. Jo, nožka mu uvízla mezi zoubky.